Ahoj YouTube, zdravím vás tady s mojí přítelkyní Terkou. Ahoj, ahoj YouTube. Já jsem dával 14 dní nebo týden nazpátek, že budeme dělat Q&A a při té příležitosti ochutnáme Entis. Entis jsou tyhle ty balíčky, které můžete vidět na stole. Máme tady třeba cvrčka obalnýho v bílé čokoládě a ano, slyšíte správně, je to hmyz. Já bych možná měl říct, jak jsem k tomu přišel. Entis je totiž finská společnost, která se zaměřuje na to, že dělá z hmyzu tyhle ty pochoutky proteinový, protože pokud to nevíte, hmyz má v sobě spoustu bílkovin a proteinů, říkám to správně. A Terka moc třeba nejí maso, proto jsem si ji sem pozval, protože pro lidi, kteří nejí moc maso, i když to může znít, že to je jakoby maso, ale maso to není. Myslíš, že jsou vegani nebo vegetariáni, který jako, kdybych jim nabídl cvrčka, tak ho nesí? Já si myslím, že vegan by cvrčka nesí. A vegetarián? Vegetarián záleží, proč je vegetarián. Pokud je vegetarián, protože ho trápí, že umírají krávy a je z toho smutnej, což chápu, jaký lidi respektují to, i tobě to vadí. A to, že jsme si povídali, tak jsme, pokud to trošku zkoumáte a podíváte se třeba na YouTube, já tady úplně nechci rozbírat, tak je to jako špatný, jak se tím zvířatům chovají, ale maso miluju. Ale jsem strašně zvědavej, jak tohle to bude chutnat, protože jsem to nikdy neskoušel. Zkoušel jsi jíst hmyz? Ne, nikdy jsem neskoušel jíst hmyz. Měla tak mouchu na kole, když jsem jedla. Když jsi spadla a máš ty jízvy všude, jak jsi spadla z kopce. Ne, to ne. Ale když jedeš na kole, tak ti prostě občas moucha letí do půse. Ale ty, když jsi vybourala na kole. No. Tak se vybourala, a to je taková dobrá historka. Terka se vybourala na kole jakože hodně, má jakoby hodně jizvy po tělu. A vybourala se tak, že jela z kopce, stoupla si takhle na řídítka, na šlapky. Otevřela určitě pusu. Ne. Lekla se, že se převažuje a zabrzdila přední brzdou a přepadla. Ne, obouma brzdama, jenomže to kolo prostě zůstalo stát a setrvačnost způsobila to, že jsem letěla dopředu, prostě fyzika. Kola. A podle mě, když se letěla, tak jsem měla otevřenou pusu a snědla se nějaký hmyz. To nevím, já si nepamatuješ. Si pamatuju ten náraz, jak tak, byl nos a tak. Třeba podle mě, když si dáš nějaký hmyz dneska, tak třeba si řekneš, to chuť znám. A já se to překládal a já se snažím jíst zdravě. Snažím si jíst jogurty, ovoce, protože pokud jíte zdravě, měli byste se zajímat hodně o to, jak jíte, protože je to důležitý. Tak oni viděli moje fotky, moje storíčka, kde vlastně jsem si vařil a připravoval jsem si jídlo a napsali mi, že by chtěli, protože otvírají shop tady v České republice, tak by chtěli, abych ochutnal tohleto zdravé jídlo. A já jsem si přečetl zdravé jídlo. A jak jsem byl v práci, tak jsem si nepřečetl incest. Já jsem říkám incest, ale to není incest. Víš, co myslím? Jo, insect. Jo, Insect. A já to posílám svýmu kamarádovi Dorfovi z Německa, streamerovi. A on, budeš hrát hmyz, jo? A jaký hmyz? Tak to posílám Adamovi. A on, si dáš hmyzáky, jo? A říkám, jaký hmyzáky? Tak si to přečtu znova a já už když jsem jim odpověděl, že to chci vyzkoušet, tak jsem si vlastně uvědomil, že dělají jídlo z hmyzu. Protože na jejich Instagramu byly fotky, jak se to dávají s jogurtem a jak se to dávají do mysli. A říkám, to bude dobrý, já jsem si prostě nějaký mysli. A jsou to vlastně brouci. A když jsme to dostali, tak to vlastně třeba tady máme cvrčky, ono to už mají český popisky, jo. Tohle je ovesný snack s cvrčí moučkou a polevou z hořké čokolády, pak máme z bílé čokolády a pak máme prostě, tady to je třeba ovesný snack s cvrčí moučce, jenom prostě bez příchutě. Takže vy si to můžete dát s jogurtem a nejsou to cvrčci v celku, je to moučka, to znamená, že jsou rozemletý, upečený, uškvařený, nevím, jak se to vyrábí. Já si myslím, že jsou vysušený. Vysušený. Asi jo, jsou vysušený a rozemletý a prostě je z toho tady ta pochutina. Takže já jsem vám dal nějaký otázky na Instagram, určitě sledujte mě na Instagramu, můžete sledovat i Terku, pokud chcete, má skoro 500 followerů. No, 420. 420. To je skoro 500. Já mám skoro 11 tisíc. Takže děkuji moc krát. A já jsem vyfiltroval nějaký špatné otázky, nestihl jsem všechny. Samozřejmě, jak je vás tam víc, tak občas píšete sračky. Takže budeme vybírat a budeme... Spíš se duplikovali občas. Jo, to jo, jako spousta otázek tam bylo prostě stejných, což je asi logický. Takže děkuji za vaše otázky, sledujte mě na Instagramu, budeme dělat možná častěji Q&A, ať už to bude se mnou, nebo s Terkou, nebo s mojí mámou, nebo s mojí babičkou, to je úplně jedno. Takže my to jdeme ochutnat a jak to budeme ochutnávat, tak budeme odpovídat na vaše otázky. Takže co chceš vyzkoušet jako první? Já nevím, já bych začala tím jakoby nejhorším, přesně tím, co nebude mít tu čokoládu. Co nebude mít čokoládu, takže... Tohleto je ovesný snack s cvrčí moučkou. To třeba podpálilo teďka ten mikrofon, podle mě. Jo, no. Podáš mi mističku, protože máme, doufám, skvěle nastavený mikrofon, tak mi ať neděláme ty zloky, teď bude mít trošku ASMR, tak to nasypeme do mističky, takže můžeš. Můžu? Hezky se mi to povedlo. Takže oni mají český shop, dole v popisku videa budete mít odkaz a při zadání kódu ADISBAK získáte 10% slevu a dopravu mají zdarma. Tady píšou, jak to můžeš jíst. To můžeš dát do smoothie nebo do ovesní kaše třeba, jasně, nebo prostě s tím vařit. Vařit? Tady píšou cook with it. Tak nasyp sem trošku. Počkej, nejdřív se k tomu čuchni. Moc to nevoní. Mně to přijde, jak kdybych ničemu nečuchal. Mně to, já necítím vůbec nic. Yes. Protože dáme ochutnat i Adamovi a Káti, až přijdou. Vypadá to... divně. Ale cvrčky v tom nevidím. Jako nemá to žádný tvar. Vy přijdete prostě... Mně to připomíná, když si kupuješ mandle v čokoládě třeba. Jako jak to vypadá? Mně to spíš připomíná jako malý zázvory. Vypadá to jak zázvor. Malý zázvory. Yes. Tak počkej, ochutnáme. Najednou. Vem si větší, ty máš strašně... Ne. Proč? Já se toho bojím. Tak pojď, já jdem do pusy. 3, 2, 1. Víš jako co to chutná? Jako takový ty... polystyreny. Takový ty, ale kukuřiční. Takový jo. Ty plátky to vůbec nechutná jako cvrčci. Jako psychicky je to docela náročný, ale chutí. Tak já přečtu, tak ty si tam chroupe, já přečtu otázku a pak se budu chroupat já a ty přečteš další otázku, ano? Mm-hmm. Nejčastější otázka bylo, jak jste se poznali, odkud se znáte. Já snad udělám mají komand na Twitch. No ale ten komand bude odkaz na tohle video. Jo, to je dobrý. Je to nejlepší moderátor. Jak jsme se poznali, Terko? Na Instagramu jsme se poznali. Ano. Terka mi dala follow a já občas se na Instagramu koukám třeba na prvních 50 lidí, zhruba mám 2000 zobrazení na Instagramu u stories. Dělám se na prvních 50 lidí, nevím jak je to řazený, jestli to jsou lidi, kteří na mě koukají nejčastěji, nebo prostě nevím jak je to řazený. Asi zřejmě jo, protože jsi nečejsila. Ne, spíš ne, nečejsila, já jsem totiž ho objevila v tu dobu. Podle mě je to jakože noví lidi, kteří tě začali sledovat, jsou jakoby na začátku. A pak ty, co mají hodně followerů a tak. To asi jo, no. Což ty si nebyla, to je zvláštní. Já třeba mám nahoře Vláďu, Fetyho a Agraela, teď tam mám. A střídá se. A mýho bráchu. A tvýho bráchu, proto, ale když třeba Agraelu si jak dlouho streamuje, tak se kouká třeba druhý den až na moje stories, ale mám ho tam až druhý den zase jako prvního skoro. Takže nevím jak je to, nevím jak to má Instagram udělaný, ale já si dělám na první třeba 50 a viděl jsem tam Terku. A já jsem prostě, mně se strašně líbí brunetky, mám rád modrou barvu, jo. A já si to projíždím a vždycky ty máš na profilovce modrý svetr a jdeš tam vidět, jakoby, že jsi brunetka. A já se to všiml a vždycky si říkám, tyjo, co to je za holku? Bum, ťuk jsem na ní a olejkoval jsem jí pár fotek. A viděl jsem tam ve výběru, to bylo v noci, já jsem si, že to bylo kolem 10. 11, že to bylo večer, já jsem udělal. Už bylo po streamu. A viděl jsem tam, že miluješ sushi a mám rád strašně sushi. Ne, že miluju sushi, že jsem udělala domácí sushi. Ano, a miluješ taky sushi, to jsem se dozvěděl pak. A napsal jsem Terce, odpověděl jsem jí na ten příběh z výběru. Díky moc, teď kvůli tobě mám hlad. A začali jsme si psát. A pak jsem Terce napsal jednou, když jsem byl v čajovně, byl jsem tam sám, tak jsem jí napsal, ahoj, nejsi náhodou v Plzni. A ty jsi mi napsala. To. Že jsem náhodou nejsem v Plzni, že jsem náhodou, ne, že jsem náhodou v Praze, jsem napsala. A proč? A vlastně škoda? Ne náhodou, protože tam bydlím. A máš to tam ráda. Jo. A já si říkám, jej. Pražáci namyšlený. Takže takhle jsme se poznali, tak jsme si začali psát. A my jsme byli hodně v kontaktu od toho dne. My jsme si volali. Asi tak 3-4 dny, pak jsem se hned přijela. Pak Terka jsem přijela na víkend. Podle mě je lepší se seznámit, jakoby IRL, než si třeba 3 měsíce psát a volat a pak se jakoby vidět. A tím, že je Terka z Prahy, tak není to daleko, protože já bydlím v Plzni, tak jsem si řekl, že by bylo lepší, když jsem přijela, jako poznáme se a od toho dne když jsme... tak mě posadí zpátky na vlak. Jo a jako odjede pryč, jo, to jakoby není nejhorší. A od toho dne jsme spolu furt v kontaktu. I předtím, když jsme se jakoby začali psát, jsme si každý den volali. Udělali jsme si na sebe čas a tady, jakoby, já bych tady navázal na další otázku. Jak to jakoby mezi náma třeba je, jak si jakoby rozumíme, protože tady se hodně lidí ptali, jak si rozumíme. A myslím si, že si rozumíme hodně a tím, že jsme jakoby spolu byli první den a prostě přijala si a měli jsme si možnost poznat, protože spousta lidí v dnešní době mi přijde, že ty když oslovíš holku jako na veřejnosti, jako ahoj, dáš mi Instagram, dáš mi číslo, nebo se začneš povídat, tak ta holka si začne myslet jakoby, že jsi divnej člověk, jo, že si nějaký, nebo zaskočí to. Víš, protože v dnešní době se seznamuješ přes Tinder, přes Instagram, přes prostě, neseznamuješ si moc IRL a stane se ti, že prostě ahoj, dáš mi Instagram, půjdeš na kafe a ta holka si myslí, že jsi úchyl, ne? Nebo něco takového. To je jakoby problém dnešní doby. A i spolu, když jsme se seznámili přes Instagram, tak jsem rád, že ty jsi nebyla taková ta holka, protože jsem se s tím setkával, jako nejsi první holka, kterou jsem chtěl poznat, že jo? A napsal jsem třeba, ahoj, nechceš přijet nebo nechceš někam zajít a ty holky ne, známe se chvilku. Ale jak se máme jakoby poznat, když se neznáme, jakoby. Přes Instagram toho člověka nepoznáš, jo. Já můžu si hrát na někoho cizího, na někoho než nejsem já, ty si takhle můžeš hrát a prostě poznáš se tak, že se jakoby sejdeš. A jak se poznáš, nejvíc než spolu strávit víkend. Takhle jsme se poznali a rozumíme si hodně s Terkou. Terka kouká na moje streamy. Mně se třeba líbilo to, pro mě to je hodně důležité, oni to jsou taky maličkosti a pro mě třeba maličkosti jsou důležitý, že od té doby, co Terka víš, jakoby streamu, protože ty si věděla, že streamu, ty jsi sledovala na Instagramu. No asi tak 2 dny. To díl, týden třeba. Dobře, tak týden. A přes Káťu jsi začal sledovat. Jo, kvůli tomu tetování. Takže my spolu jsme díky tetování, takže se, pokud chcete plánujete tetování, tak jděte do toho, můžete poznat super lidi. Jo, jděte do toho. Já Terka už má taky tetování. Týden. Jo, týden a pár dní. Takže tím, že Terka hned mi dala jako třeba follow na Twitchi, začala mě sledovat, byla aktivní, pak mi zavolala, fakt na ten stream koukala, říkala třeba co se jí líbilo, co se jí nelíbilo, byla tam nějaká zpětná vazba, to se mi strašně líbí, to je jakoby důležitý, si myslím, že je důležitý si ho rozumět, protože pokud bych měl přítelkyni a ona neudělala tohle, to já jsem hodně náročný jako na holky, nebo nejsem. Jo, jo. Já jsem měla pocit prvních pár dnů, že procházím nějakým výběrovým řízením, takže jako asi jo. Ale ono to tak asi je, no. Protože já bych to třeba nebyl, kdyby si kouřila. Nebo prostě jsou pro mě to, že jsem se do tebe zamiloval takhle hodně, za to může to, jak si rozumíme i. To, že jsi přišla na ten stream, prostě já jsem byl třeba nemocnej, přijela si za mnou třeba na otočku, na pár hodin přespala jsi tady, postarala se o mě. To jsou jakoby věci, které jsou důležitý. Že prostě jsou to maličkosti, který ve vztahu dělají, jsou to vlastně velké věci. Jo. Takže já bych vyzkoušel další a ty vybereš nějakou otázku. Jako bys udělal rekapitulaci toho. Mně přijde, že to chutná úplně jako takový ty kukuřiční plátky, takový ty křehký plátky, jak bývají v těch MREčkách. Jo, to jsme měli s Adamem nedávno, to je pravda. A teď bych dal to stejný, akorát, že tohle to je v hořský čokoládě. Mně se líbí, že si to můžeš, jakoby, že to má takový to zipový zavírání. Jo, jo, že to nezvlhne, že to bude křupavý. Není to jako čokoláda. Jo, ale fakt to voní jak s hmyzem. Fakt? Jo. Ne. Potom nesmrdí krky. Kod Alex Bug, dole v popisku. Kolik? 10% sleva? Jo, 10% sleva a dopravu zdarma ty konvaj. A jsou strašně fajn, my jsme se s nima psali na Instagramu a jsou milí. Máš hezký Instagram, dejte mi follow, já jim to taky dám do popisku. Tak. Jsou větší tyhle. Teď už nemusíš mít strach. Tak jakoby, už to může být horší než tam ta, že jo? To ne. Je to daleko lepší. Je to tou čokoládou. Ale ty čokolády tam není moc. Já jsem čekala, že to bude jako úplně obalený, jak bývají třeba mandle v čokoládě nebo takhle. Já si dokážu tohoto představit, si to sypat do jogurtu normálně. Jo, chutná to... S bílým jogurtem. Chutná to jako takový ty křupínky, co se tam házejí. Jaká je Terka? Tak mě zajímá, jaká je Terka. A jaká je Terka? Co to znamená, jaká je Terka? Jaká se? Jako, občas ti olíznu obličej a když tam máš make-up, tak mi to vadí. Vadí ti, že mám make-up? Ne, to je takový pachuť to je, má takovou divnou, víš, takový prostě zvláštní. Je to horší než ty cvrčci. Ale ty cvrčci nejsou špatný. Ne, jsou v pohodě. Jako kdybys byla zlá, nebo bys byla špatná, který nesedíš teď, že jo? Bych neprošla tím výběrovým řízením. Tak, bylo, jako, já jsem fakt hodně náročný a buďte taky náročný, protože člověk, který ho milujete, do kterého se zamilujete, můžete to, z části neovlivníte to, jestli se do ní zamilujete. To tam prostě je, nebo to není, je to na základě přitažlivosti. Ale myslím si, že dokážete z začátku, když to utnete z začátku, tak je to lepší, než kdybyste rozjeli něco a udělali to po 2 letech. Ztratíte spoustu času, ztratíte city, bude vás to mrzet, budete se z toho špatně dostávat a ten vztah nebude dobrý, si myslím. Nebo aspoň mluvím z vlastní zkušenosti. Terka je hodná, chytrá. Nemehlo. A to je roztomilý. A tím, že je to jakoby nejlepší holka, kterou jsem kdy potkal, protože by to nebyla, tak tady sedí jiná holka, že jo. Nebo bych tě neznal. Jo. Protože když řekneš někomu miluju tě, tak mu to říkáš a já se třeba teď, když ti řeknu miluju tě, se teda snažím tak chovat, abych to nemusel jakoby říkat, i když to říkáme, tak mi to občas se stydím za to, že jsem to řekl někomu jakoby jinému než tobě, jo, protože jsi z těch jakoby partnerek, který jsi měl si jakoby nejlepší, jo, protože jsem poznal ty partnerky, v čem jsou špatný, co mi vyhovuje, co mi nevyhovuje. Díky tomu jsem náročnější na ty holky, protože už vím, že když ta holka, kdyby ses nějak choval z začátku, tak ty typy těch holek jsou si podobný. Vím, kdyby si neměla ráda, ty furt zase streamuješ a dovolila si těm to, že streamuješ, tak už vím, že hele, to nepůjde prostě, jo. Protože jsem měl holku, pár partnerek, prostě každá holka to nedá, že jejich kluk skoro ve 30 hraje prostě hry a baví se s lidma, který byl třeba jako čísla v chatu. Pro mě to nejsou čísla v chatu, to víš, my jsme měli párkrát meeting, byli jsme na MČR, my jsme nás viděli a vím, že to jste prostě vy, jste živí lidi, jako jsem já, jako je Terka. A kdyby si Terka tohle domyslela a měl bych holku, která by mě v tomhletom nepodporovala, tak bych zůstal, tak bych začal přetvařovat. Protože člověk, který ho miluješ, tak je pro tebe nejdůležitější a ovlivňuje tě. Já jsem měl partnerku, která mě ovlivňovala jakoby negativně a přetvařoval jsem se. Nebyl jsem to já, když se podíváte na video, který jsem natočil před rokem, nebo před rokem a půl, tak to je úplně jiný člověk, než tady sedí. A dávám si na to pozor, protože radši budu sám, než abych měl jakoby někoho špatného, protože to, že chci streamovat pro vás, to, že prostě chci třeba do budoucna, aby to byla moje práce, nebo chci se aspoň o to snažit, tak bych usínal s pocitem, že pro to nedělám maximum. Takže díky tomu, že mám Terku a podporuje mě v tom a baví to, kouká na ty streamy, streamujeme spolu, natáčíme tohoto video, tak dokážu víc díky tomu, jo. Kdybych byl bez tebe, tak prostě si to jedu, jsem sám, ale když jsem s tebou a ty mě v tom podporuješ, tak dokážu víc. Protože mě motivuješ, protože občas mám, nevyšlo třeba ta tvář z Twitche, prostě bylo to na hovno, ale ty, díky tobě jsem se přesto dokázal přenést jako rychleji, jo, a byla to i test pro nás, že ty jsi neřekla, mají pravdu, jsi na hovno, tak by jsem věděl, že nejsi jakoby správná partnerka, víš co. Ještě nějaká otázka? Jo. Kdo je ve vašem vztahu alfa? Nebo jste oba bety? Co je? Já potřebuješ pití? Tak, a to je odpověď na otázku, kde je alfa. Ne, jakoby jo, vlastně jo. Teď si dáme, lásko, jedlé cvrčky. Co je to cvrček domácí obalený v bílé čokoládě? A Samara? Na to se těším nejvíc, protože to je sladký. Já mám rád sladký. Když to nejde vidět, to jsem hubený a krásný. Ano, jsi hubený a krásný. Tak se to dáme. Ty jsou třeba víc obalený, na to se fakt těším. A oni jsou jakoby černý. Je, počkej, ale to jsou... Což to tam není ta moučka, že jo? Do prdele, to jsou cvrčci v celku! Jo. Já jsem si celou dobu myslela, že to bude taky ta moučka. To tady to nejde vidět, ale tady je ten cvrček ještě. To vypadá, kdyby byl... To vypadá jak housenka, když se zabalí do té kupole. Myslíš, jakože se zakouklí? Zakouklí, přesně tak, a pak z ní vyletí motýl. Tak pojď. Ne, tak tohle nedám. To je jak mumie. Já jsem si myslela. Pojď, lásko, ne, já si dělám srandu, to je taky moučka. Vždyť jsem to četl. Ne. To bude tam čokoláda. Lásko. Ano. To nedám. Tak pojď, jdem. Lásko. Roztej se nám to, pak to bude hoří, pojď. Můžu to rozkousat? Je to dobrý. Fakt, tak, počkej, já vezmu nějaký velký díl. A rozpůlím ho, ukousnu mu hlavu. Mě vadí, že když jsem jakoby snědla tu čokoládu, tak mám kousíčky toho cvrčka jako v puse. Je tam, no. Ale myslím si, že holka by neměla být dominantní, že to je antisexuální. A jak pro koho? Mě to nemůžeš... Mně přijde, že kdyby mi holka prostě, hele, udělej tamhleto, udělej tohleto, víš, byla by, hele, víš, že prostě tak, já, není to sexy, když taková je holka. Myslím si, že nelíbí se mi to. Ne, už si nedám. Lásko, oni jsou hodní, poslali nám jídlo zadarmo. Takový čecháčkové. Ještě hrozně vadí. To je jogurt, to je čokoláda, jo. To je jogurt. Mě hrozně chutná to kolem, ale vadí mi, že když jakoby člověk pak spolkne tu čokoládu, tak mu furt na jazyku zůstávají kousíčky. Víš, kuřecí nagitky, to je daleko horší, lásko. To není ani maso, podle mě. Tak 3 a pak už jenom z toho blbě. No, proto je pakujeme já. Tak jo. Tady, Dave se ptá. Vadí ti něco na Terce nebo Terce na tobě? Já přemýšlím, jestli mi na tobě něco vadí, jako nic není dokonalý, nebo prostě... já nemůžu, jako jsme spolu druhým měsícem. Mně když něco vadí, tak to řeknu. Mm-hmm. Jo, mně když něco, jako, řekl jsem ti někdy něco, že mi vadí. Jo, řekl jsem ti, že mi vadí pár věcí, ale změnila jsi to. A jakoby je to způsobený jako minulostí, to chápu, že člověka třeba někdo tě ublíží. Já dám jako příklad. Když ti dám tady ty cvrčky a nabídnu ti a řeknu dej si cvrčky, je to strašně dobrý a ty mi budeš věřit a dáš si a bude to prostě hnusný pro tebe, tak kdykoliv ti něco někdo nabídne, tak už budeš mít zakomponovaný, bude to vypadat stejný obal třeba, jo, bude to takhle bílý obal a bude to taky v čokoládě, bude to prostě bílá čokoláda. A budeš ve stejném psychickém rozpoložení, jo, to je úplně jedno. Jo, tak si na to vzpomeneš a už máš jakoby blok vůči tomu, jo. Takže terce nebo i mě, já si myslím, že jsem vůči tady tomu imunní. Mě když jakoby, já dokážu, já nechci říct, že jsi víc citlivá, protože já si připadám, že jsem na kluka taky hodně citlivý. Jo, jsi citlivý hodně. Jako, já jsem fakt citlivý člověk. Proto se tak rozumíme. Ale myslím si, že... Můžeš dlabat tady. Já prostě vždycky, když něco takového udělám, tak už jenom vidím, jak to Luky přiblíží takhle na ty mé ruce a dělám tam divný věci. Teď to udělá, no. Tak si tam nasyp, ať tam máš to, ať si dáváme, protože tohle je sice Q&A, ale hlavní je to, že tady jíme cvrčky. Takže nechci říct, že bych byl jakoby, že Terka je citlivější, asi je to podle mě, asi jako seš citlivější, asi budeš citlivější než já. Ale to bude tím, že jsem holka. Asi jo. Ale pro někoho, jako jsem třeba citlivý, jako je to těžké, já si myslím, že na kluka jsem hodně citlivý, ale zase umím se ovládat hodně a to si myslím, že to je já, když... Já vím, my jsme citliví oba dva stejně, jenomže ty se jako dokážeš od těch citů jako odprostit, když potřebuješ a když chceš. Asi jo, protože možná je daný tím, že jsem starší, tím, že jsem zažil víc věcí, tím, že jsem zažil jakoby hnusné věci v životě, hrozně. A abych to mohl překonat ty věci a posunout se dál, tak jsem se musel začít ovládat a jako stane se něco, kdy se nezačnu ovládat prostě. Jo, kdy prostě mi dokážeš pomoct to, že mě obejme, že mě pohladíš, víš, že prostě seš při mě, ale prostě taky nejsem robot, jo. A občas taky na mě padne. Takže to, že se cítíte špatně, tak to není nic špatného. Myslím si, že pokud se cítíš špatně, brečíš, mě třeba nedělá problém, když chci brečet na veřejnost, když se mi chce brečet, tak brečím a teču mysl, ať jsem kdekoliv. Nepotlačuju to, protože pokud někdo uvidí a řekne, hele, on brečí, je to debil, tak já s takovýmhle člověkem by stejně, i kdybych nebrečel, tak si nechci mít nic společného. Jo, já se jakoby nestydím za to, co cítím, ani vy byste si neměli, nikdo by se neměl stydět za to, co cítí, si myslím. Takže mě, když se něco stane s Terkou, když něco Terka udělá a stalo se mi to v minulosti s nějakou holkou a ublížilo mi to, tak jakoby to cítím, jak to na mě dopadá, ale řeknu si, že jsi jiný člověk. Jo. Ale zeptám se tě na to, jak jsi to myslela. Když třeba jsem ti volal a chtěl jsem ti zavolat, stýskalo se mi, chtěl jsem tě slyšet a ty jsi byla s kamarádkou a zrovna jste třeba něco řešili, byla tam ta situace, že jste pospíchali a já jsem ti zavolal v nevhodnou chvíli, tak ty si řekla, ty jsi byla zaskočená, že ti volám, ty jsi pospíchala a mě připadalo, že jsi odměřená, že se mnou bavíš jako s kamarádem. A mě to jakoby mrzelo jednu chvíli a pak jsem si řekla, hele, v pohodě. A pak když jsme si jakoby zavolali, když jsme zavolali večer, protože my si večer voláme po streamu nebo před streamem, nebo jsme většinu času v kontaktu, tak jsem se tě na to zeptal. A teď jsi mi to vysvětlil a jsem řekl, jo, je to pravda, je to v pořádku a vypustil jsem to. Než abych to prostě v sobě držel a mě by to jakoby užíralo. Takže mi prostě, když něco prostě vysvětlujem si věci. Nebo já třeba něco udělám, Terka má nějaký problémy, prostě já nechci mluvit za tebe, ale měla nějaký problémy jako s předchozím stavu třeba a já po ní něco chci, nebo třeba řeknu, hele, udělala bys tohle, nebo pojď si něco zahrát. Tak to by se něco připomene z minulosti, že se cítila nekomfortně a zablokuješ se strašně. Jo? A to je třeba věc, která mi na Terce vadila, ale myslím si, že to jako odbouráváme pomalu. Že prostě, když Terka prostě, nevím, měla v minulosti to, že třeba něco hrála, nevyšlo jí to a ten dotyčný nebo někdo jí prostě byl na ní negativní, tak prostě má strach. A já když tohle to chci teď po Terce, tak ona hned má strach. Ale to, že ona to párkrát jakoby riskne, my jsme se o tom povídali, a udělá to a vidí vlastně, že ona to neumí a já na ní neřvu a ještě ji podpořím a řeknu, teď to je vlastně, my to děláme kvůli zábavě, my hrajeme kvůli zábavě, nebo ty tohle to neumíš vlastně udělat tak dokonale, protože jsi to nikdy nedělala. A proto jakoby jsem tady já, abych ti ukázal, jak to máš třeba dělat správně, anebo si pak uděláš jakoby svůj vlastní názor na tu věc. A když Terka pak vidí, že já na ní neřvu, jsem jakoby v klidu, tak si myslím, že díky tomu to odbouráváš tohleto. A že to odbouráš a pak vlastně na to zapomeneš a bude ti to připadat normální. Takže tady to je jakoby věc, která mi vadila ale jako pracujeme na ní. A to je jakoby, nikdy nepotkáš nikoho, že si s ním jako 100% rozumíš, jakoby, že je všechno v pohodě. Vždycky jsou problémy, které budeš řešit. A ve vztahu, myslím, že spousta lidí dělá to, že když mají ve vztahu problémy, tak z toho vztahu jdou pryč. Jo, že to neřeší a řeknou, hele, já se radši někoho novýho, ale ty se najdeš někoho novýho a pak jsou zase stejně ty problémy, jako ty problémy budou vždycky. Tak jakoby, ty lidi nikdy nebudou úplně stejný, takže vždycky. To nejde, no, to nejde. A je to dobře na jednu stranu. Jako bude komplikovat ten vztah a je o tom, jestli ty lidi to spolu chtějí řešit nebo ne. Protože ty mi můžeš ukázat jakoby pohled na určitý věci jinak, než je vidím já, a to je jakoby fajn být jakoby odlišný tady v tom. A něco, co vadí tobě na mě? Nevyloženě vadí. Jedna věc je, on je hrozně, Adam, jako perfekcionista a chce všechno mít jako úplně do puntíku, tak prostě jak se to představuje, aby to bylo všechno dokonalý. I na úkor toho, že mu to třeba stíží práci jako později nebo takhle, takže některé věci jako trvají díle, abych to jako, bych s tím byla hotová rychle, že to jako zabírá hodně času a my ten čas nemáme. Ale to jako, já to chápu. Jo, my jsme začali točit tohoto video. A to není jenom o tomhle videu. A jako, to je příklad, jo. Tak prostě nesmí být vidět mikrofon, který je tamhle, musím nastavit zvuk na úkor něčeho. My natáčíme prostě video, teď to natáčíme půl hodiny. A já jsem to nastavoval hodinu a půl. A radši místo, abych prostě natočil, prostě tady byl bordel, trošku pro mě bordel, pro vás asi ne. Prostě to video uvidí třeba méně lidí. Ale já za prvý prostě to nedokážu. Já to vím. A za druhý, já bych se před váma styděl, abych prostě měl, já chci, abyste se dívali na kvalitní video, protože je to váš čas. A je to to nejcennější, co máte, i když spousta z vás si to jako neuvědomuje. Tak já si to uvědomuji. Tak jako by hlavně jde o to, že ty chceš, aby to bylo prostě profesionální. Ne, ale abys to byl ty. Aby to bylo prostě podle tebe. A když to prostě chceš mít tak, jak to chceš mít, tak přece nebudeš dělat ústupky, že jo? Aby tě ty lidi viděli jinak. Já nemůžu, no. Ono jakoby, to, co se stalo na tváři Twitche. Pokud jste neviděli to vyjádření, tady nahoře vyjede karta, tak to bylo ono, že prostě oni viděli a hodnotili moje studio, nebo prostě tam hodně lidí hodnotilo moje studio, že prostě to mám až dokonalý, až tak, že to působí jakoby nelidsky. Že je třeba hezký mít za sebou prostě nějaký domácí prostředí, ale já bych se styděl mít za sebou postel. Třeba kde spím, nebo prostě jídelní stůl, nebo prostě bordel, já bych to prostě nedal. A ty víš, že prostě mi to tady i vadí spousta věcí a chtěl bych to předělat. I když vy si řeknete, hele, má hezký studio, tak já bych chtěl docílit toho, že to tady dodělám a bude to tady fakt krásný. Třeba vy to nevidíte, ale ten stůl je úplně dojebaný. Prostě já utírám prach, já jsem prostě tady na to blázen a myslím si, že na to může samozřejmě vždycky vás nejvíc ovlivnit dětství. Protože moje mamka, já jsem vyrůstal jenom s mámou a moje máma dělala pokojskou a ta byla jako pedant jako na úkol. A myslím si, že to nevadí jenom tobě, no, že prostě lidi všeobecně. Já třeba v práci mám natočit video a oni nepotřebují, aby to video bylo kvalitní, oni potřebují, abych tam něco řekl. Ale tím, že je tam můj ksicht, já si snažím budovat svoji značku jako Arisbák, tak já prostě jsem kolikrát přišel domů a natočil jsem to video radši ve studiu, ale neměl jsem to zaplacený a neměl jsem z toho vlastně nic, pak jsem to samozřejmě přestal dělat. Ale mě to vadí natáčet v práci videa, protože ty lidi mě poznají, řeknou, hele, to je Arisbák, tam jsou prostě komentáře. A mě to prostě vadí, že jsem tvář něčeho, jako s čím nejsem spokojený a strašně mě to trápí. Chápu. Ale tady nejde o to, že by mi to jako vadilo to vůbec. Ale spíš jde o to, že tím, že chodíš do té práce, tak na streamování a takhle máš jakoby čas po práci. A ten čas se jako musí rozdělit mezi streamování a mě. A ty prostě třeba hodinu nastavuješ Stream Deck. Každý den. Prostě hodinu, kterou bychom mohli strávit spolu, že jo? A jako já to chápu, že to chceš mít konečně jako hotový a prostě respektuju to, ale... Je to těžký, no. Je to náročný, já třeba, kdybych byl tu hodinu s tebou a viděl jsem, že nemám nastavený Stream Deck, tak tak si tu hodinu se mnou neužiješ. Jo, protože já bych byl... Já bych prostě vydělal bys to na mě, jo. A to je právě ono, že já chci docílit toho, že přijdu domů, zmáčknu knoflík, a ono se to všechno vlastně spustí a budu streamovat, protože chodit do práce, streamovat, natáčet jako Death Stranding na YouTube, bejt s tebou a ty jsi pro mě jakoby nejdůležitější. Jako je to tak, víš co, dávám ti nejvíc té lásky, ale já streamuji i jakoby pro tebe. Víš, já to dělám jakoby i pro tebe a ty mě motivuješ k tomu, abych streamoval víc, abych to měl jakoby dobrý, protože já vím, že když si nastavím dobře Stream Deck, nastavím si studio, tak já pak ten čas, to nastavování jako nebude do nekonečna, i když nikdy nebudu mít hotovo, to neexistuje, abych měl hotovo. Vždycky bude co udělat, protože vyjde aktualizace a ty si říkáš, já to vlastně můžu mít nějak, jo, nebo prostě něco se posere. Jo. Většinou se něco posere. Jo, tak se něco posere, helmik, tak může počítač, takže snad se to zlepší, jo, já doufám, že ano. Ale mě to jakoby vadí. Já prostě chci být s tebou, ale chci jakoby si to nastavit, abych buď z toho, jakoby, z toho měl profit, protože pak se bude mít líp, bude mít kvalitnější život, budu moct ten stream posunout na jinou úroveň a třeba se tím jednou budu moct živit. A ty víš, diváci to možná neví, pokud se na tady to video dívají poprvé. Oni neví, že prostě pro mě nejdůležitější můj čas a mě vadí chodit do práce, protože já nevím, jak to mám vysvětlit, abyste to pochopili, abyste to nepochopili špatně, protože jsou to pro mě cizí lidi, který mě neznají, který v mém životě neznamená nic a říkají mi, kdy můžu vidět svoji holku, kdy můžu vidět svoji mamku. Já mám ještě rodinu v Karlových Varech, teď jsem v Plzni a prostě já se jich musím ptát, musím oznamovat, kdy jdu na záchod, kdy jdu k zubaři, kdy jdu k holiči a ptám se jich, kdy si můžu vzít dovolenou a kdy si můžu vzít volno. A já nechci, aby někdo měl moc nad mým životem. Jo. A já když půjdu do krámu a budu mít hlad, budu si tohoto chtít koupit, budete si to chtít koupit, tak budou po vás chtít peníze. Pokud vám je do 18 let, tak převážně většina z vás neví, to nezná prostě a řeknete si, hele, ty jsi sellout. Nemyslím si o sobě, že jsem sellout, protože jsem spoustu nabídek, který jsem měl, odmítl a ty nabídky, kdybych je dělal, tak bych se tím mohl, tím streamem a těma nabídkama, těma spoluprácema živit dávno, měl bych třeba jednorázově 100 tisíc. A já nebudu dělat gamble, já nebudu pít alkohol, nebudu propagovat alkohol, protože nepiju, nikdy jsem nebyl opilej a nebudu to dělat. Ale na druhou stranu chci docílit toho, že z toho streamování budu mít třeba jakoby profit někdy, protože věřím, že se najde prostě v České republice a na Slovensku 1000 lidí, kteří mi dají toho saba za 125 korun. A když to udělají, tak já budu moc víc streamovat, dělat pro vás. To nejde jenom o peníze, protože čím víc lidí na mě bude koukat, tím víc spoluprácí budu mít. Jo? A já budu propagovat jenom značky, kterým věřím, můžu moc dělat soutěže, protože MSI mi teď poslalo 4 věci. Teď jsem pro vás dělal giveaway, řekl jsem, pokud bude 100 subů, měli jsme 2 měsíce 100 subů. Byly 2 měsíce giveaway, jedu na MČR, díky, kdybyste se na mě nekoukali, jo, i pokud nemáte peníze a koukáte se na mě, na ten stream nebo na ty videa na YouTube a jsou tam ty čísla, to vás nic nestojí, tak prostě jsem tomu blíž. Není to jenom o těch penězích, ale je to základ, ty potřebuješ, protože jak říkám, já když chci nakoupit jídlo, chci jíst, jo, když budu brát ty základní potřeby, chci si rozsvítit, tak oni po mně chtějí peníze, jo, není to nic špatného. Já ty peníze potřebuju, já za to nemůžu, že je potřebuju. Oni je po mně chtějí a já je potřebuju. A radši je budu mít z něčeho, co mě baví, protože to budu moct dělat na 110% a budu moct být sám na sebe, než abych se, jakoby, já to nechci úplně rozebírat, aby to video nemělo hodinu. Tak prostě radši budu dělat, co mě baví a budu se chtít tím živit. Nestydím se to říct a nemyslím si, že jsem sellout, že vás tryhardím prostě na to, abyste mě posílali jako peníze. Myslím si, že to tak není. Nějak nevím, co k tomu dodat, bylo to vyčerpávající. Tak proto jsem jakoby takovej a jako mám to v práci, mám to ve všem a hodně mě to omezuje. Je to věc, která mě hodně omezuje, ale jsem prostě takovej a nedokážu to změnit, prostě musím se adaptovat do toho prostředí a musím si ten život nastavit tak, aby mě to neomezovalo. A to si myslím, že je to prostě dělat sám na sebe. A to je mým cílem, možná jsem začal pozdě, uvědomil jsem si to až v 24 letech, nebo 25 letech, ale prostě nevzdám se toho a budu to dělat celý život, i kdyby se mi to neměl povést. Tak prostě usínat s pocitem každý večer, že jsem pro to něco neudělal, nejde prostě. Byl bych nervózní, nebyl bych to já. Já ještě plánujete dítě, je to důležitý, plánujete dítě. Jakože jestli bychom někdy v budoucnu chtěli mít dítě, ano, ale teď v nejbližší době, v nejbližší době dítě neplánujeme. Jako, a já si, jako plánovat dítě může, že já vím, že chci dítě a vím, že bych chtěl starkou dítě. No takhle byla ta otázka. Jo, protože pokud někoho miluješ a prostě máte spolu dítě, tak to, co miluješ, je v tom dítěti. Já si myslím, že to je hezký. Že pokud je dítě z lásky, tak je to strašně fajn, protože spousta lidí se dělají děti jakoby jen tak, víš, že prostě buď chtějí peníze třeba, nebo prostě chtějí děti. Já znám spoustu párů, kde si ženská udělala dítě jenom, aby nemusela do práce. A pak je to takový, že prostě se hádá, nerozumí se a to dítě prostě strašně ho to zasáhne a ovlivní mu tu negativní život. Spíš si myslím, že se hodně stává, že se lidi pořizují děti, aby zachránili svůj vztah. Taky. A není to jenom s dětma, je to i s mazlíčkama domácími. A nedělejte to, pokud vám je víc než 18. Takže já bych chtěl jednou mít dítě, ale jako mít dítě, jako s tou předchozí otázkou, a mít 26 tisíc měsíčně, to nejde prostě. Já si nedokážu představit. Ne tím, že bych to dítě chtěl rozmazlovat, ale kdyby se něco posralo. Já bych to nedal. Já bych teď měl dítě, tak nemůžu streamovat. Prostě. No právě. Jo, nemůžu streamovat a nejdu si 3 práce. No. A neuvidíme se ani. Jo, takže prostě bylo by to náročné a neplánuju to a nechci to. Takže prostě, a ty ještě, že chodíš do školy a ještě si jakoby pořádně nevyzkoušela ten pracovní život a jaký to je, i když jsi rok pracovala v Anglii, ve Skotsku, tak je ta škola, si myslím, jakoby pro tebe, víš, důležitá aspoň v tom, že si řekneš, ale dokázala jsem to, dala jsem to. Víš, že pro tebe jako psychicky to je důležitý, když v dnešní době žijeme v době, kdy jakoby nepotřebujete na určitý, pokud nechcete dělat ve státní správě, tak nepotřebujete jakoby mít vysokou školu, pokud nejste dementi a umíte mluvit a prostě tak vás vezmou. Já tam třeba vyučnili, jsem vyučený kuchař a prostě dělal jsem práce, které dělali, kde chtěli třeba na tu pozici lidi s maturitou nebo s bakalářem. Jo. A prostě když viděli, že nejsem dement, umím komunikovat, tak prostě se mi to povedlo. Není to závisí na tom, takže pokud jste špatný ve škole, neříkám to, ať serete na školu, ale nebuďte z toho smutný, není to konec života. Další otázka. Cuketa a pak smajlík takhle a takhle. Co to znamená? Já bych řekl, že to znamená sex. Sex? Ale počkej, to jako nabídka? Sex si... Ne, asi ne. Sex neplánujeme, sex máme. A rozumíme si v sexu. Rozumíme si v sexu. Ano, rozumíme si v sexu velmi. Já si myslím, že jakoby je to jedna z nejdůležitějších věcí jakoby ve vztahu. Myslím si, že to je nejdůležitější, že sex, pokud se rozumíte, tak vás zbližuje, jako všechny zbližuje. Že ta intimita je jako důležitá, jako všechny, jako ve vztahu. Že ten pár, že to posiluje. Že pokud ve vztahu to neklape v sexu, tak se rozejdete, tak to neklape nikde. Začnete být nasraný na sebe, začnete se od sebe vzdalovat, je to důležité. Takže pokud ta otázka měla znamenat tohleto, tak snad jsem ti odpověděl. A jak jste si užili močoro věci, které vás štvaly a které nás zaujaly, co by jsem změnil a tak dále. Jak jsi si užila močoro, byla to tvoje první velká akce, si myslím, takováhle. No, první jako ze strany ne návštěvníka. Jo, jasně, protože jsi byla na youtuberingu, když ti bylo 10. 10 mi nebylo. Já si dělal srandu. Kéž by mi bylo 10, to bych se za to nemusela tak stydět, ale... já jsem si to užila docela jako hodně, mně se to líbilo. Co tě štvalo? Já tady mluvím třeba hodinu. Nebo 46 minut. A já řeknu, jo, bylo to v pohodě. Tak děkujeme, mějte se, ahoj. No, já nevím, co k tomu jako víc říct. Štvalo tě tam něco? Jako štvalo mě ten první den, že to nebylo úplně zorganizovaný. A že to jako bylo na tebe hodně. Bylo to náročné. Ale aspoň jsem ti jako mohla pomoct. Pak se mi hrozně líbilo, že za náma chodili, nebo za tebou chodili. Za náma i s tebou se chtěli pár jako lidí vyfotit. Pár jeden. No tak já, dobře, jo, to ještě není pár. A já, takže pár, to už je pár. Jo, prostě se mi líbilo, jak s tebou chodili tvoji jako fanoušci a chtěli se fotit a bylo to takový jako hezký. Že přesně jako z těch čísel se stávají lidi opravdoví a je to hezký. Mě to motivuje tady to vždycky. A mně se večer strašně líbil, ten první den, on nás tam pozval o 3000, ještě jednou děkujeme, bylo to fakt skvělý. Měli jsme tam hotel, měli jsme prostě občerstvení, nemuseli jsme se o nic starat, prostě co se týče tady toho, takže to je fakt super. Mě ty kluci strašně baví. A byli to 3 kluci, kteří to dělali my jsme tam byli v pátek a oni je tam pustili ve čtvrtek. Zadem postavili ten obří stánek, museli nastavit třeba 25-30 kompů, možná ještě 40, tam myslím, že tam byly ještě dole vepředu. A byli nevyspalí, nespali 3 dny, všechno to zorganizovali. Biga první den prostě byl takový, že my jsme tam přijeli a řekli, dneska si to vyzkoušejte si streamovat, projděte se a zítra to bude na ostro. Já jsem byl rád, než abych jakoby měl streamovat, furt jako a bylo tam třeba 100 lidí a něco se vysralo. Ještě tím, že jsem to chci mít perfektní do určitý míry, tak tady to pro mě bylo dobrý. A to, že mi řekli, hele, pokud budete chtít jídlo, neměli jsme tam parkování teda, že jsme museli zaparkovat, třeba na Gamescomu, na Twitchcomu to bylo a tady dalekovější akce zase. Co se mi nelíbilo je, že to tam jako bylo hrozně blbě značený ten areál a nikdo z těch lidí v tom areálu nebyl schopný nám říct, kam máme jet. Byli to hlupáci. My jsme přijeli a my jsme se chtěli zeptat, kde je Bčko, pavilon Bčko. A tam vystoupil, šel za tím sekuritákem, který byl na tom turniketu a dobrý den, prosím vás, kde je Bčko? A on, to se tady neříká. To se tady neříká, nám ten týpek odpověděl. V Brně, takže říkám, OK, takže tady se nesmí říkat v Brně B, OK, tak ne, Brno. Takže já jsem dostal An, Adam dostal si An. Takže jako ty lidi byli jako docela nepříjemný. Mně se Brno jakoby upřímně nelíbí jako město, omlouvám se, pokud jste z Brna, odstěhujte se co nejdřív. A prostě tohle to mi taky vadilo, měli jsme tam jídlo, jsme tam šli pro ty pásy, bylo to v pohodě, na žádný negativní lidi jsem nenarazil, kluci tam potřebovali pomoc, já jsem byl rád k užitku, protože jsem si pak připadal, že to zasloužím a prostě Hal mi volal tenhle ten týden, že mi pošle do 14 dnů Hal počítač, takže mám jakoby spolupráci, pošlou mi počítač, nebo nám pošlou počítač, takže streamování bude zase na lepším levelu, díky tomu, že mám teď počítač v pronájmu, tak ho můžu vrátit a budu mít nějaký finance, který můžu použít na streamování nebo na vylepšení studia, nebo prostě pro sebe, protože peníze jsou důležitý. A mě se to líbí tohleto. A líbí se mi, že prostě i přesto, že mám tak malý čísla zatím, tak ve mně věří. A to mě i motivuje, že prostě to udělám, že si řeknu, hele, mám zodpovědnost, jo. Oni mi poslali počítač za 80 000 a prostě já jim to chci vrátit, stejně jako Adam, jo. Rotwelden, my spolu bydlíme a chci to Adamovi vrátit, chci mu taky nikdy dát hosta více než 20 lidma. Chci prostě mít 500 lidí na streamu a říct, hele kámo, tady máš hosta. Víš, že prostě mu to, chci, aby viděl, aby řekl, jo, on to dokázal prostě. A dokázal to i díky mně. Jo, to je jako pro mě důležitý, chci to vracet těm lidem. A mě jako spousta lidí pomáhá, ať už Adam nebo ostatní, i jak byl ten Mad Monk stream, tak mi to svým způsobem jako pomohlo jako reklama Agrel. Agrelus mi vlastně psal, mluvil o mě na streamu, takže to povědomí o mě se zvedlo. Takže i tohle je důležitý, ale kdyby já jsem nebyl pro vás zajímavý, tak neklikněte na ten follow. Jo, takže vesměs vidím sám sebe jako hlavní, proč jste to udělali, že za to můžu já, to, že to mám, protože jsem pracovitý, protože na tom dělám a přemýšlím. Samozřejmě k tomu pomohli, ukázali mě, protože pokud něco děláš dobře a lidi o tom neví, tak je ti to k hovnu, jo. Hele, víš co zkusím? Já zkusím vyžudlat tu šokádu, jestli to fakt bude cvrček. Ty píč. Ty píčo, to je fakt cvrček. A co jsi si myslel, že já to nevím, ale teď je mi úplně blbě z toho. Já to zkusím. Vyfoť to. Či... Ty vole. Hele. To fuj. Ona křupetá hlavička. Co tě nejvíc přitahuje, tak to je jako, že mám modrý vlasy, modrý oči. Ne. Mě přitahovaly vždycky brunetky. Já jsem na brunetky. A víc brunetky než černovlásky. Takže jsi brunetka, jsi hodně štíhlá. Mně se prostě líbí štíhlý holky. To prostě já nemám rád. Jako každý má rád něco jiného, no. Takže jsi štíhlá, jsi brunetka, máš jakoby do modrozelená oči a máš velký prst. A to třeba nechápu. Ale samozřejmě i to, jak se chováš. Jakoby když pominu, kdyby si tohleto měla a řekla, no já jdu na cígo, tak to je to všechno pryč. Víš, jak jsem náročný, tak já bych to jakoby nedokázal. Nebo jdu s kamarádem na kafe. To by bylo taky pryč. Protože já nevěřím, že holka a kluk můžou být kamarádi. Je to tak? No. Nevěřte holkám, že můžou být. Já jsem neodpověděla, tebe to nezajímá. Jo, omlouvám se. Já jsem se dostal do té alfy úplně jako, že to. Jo. Tak mě na tebe nejvíc přitahuje to, že máš světlý oči. A vousy. Jo. A hezký máš ruce. Mně se hrozně líbí na klucích ruce. Tady ty? Jakože ruce a tadyhle jako zápěstí. Takže vlastně můžu mít tlustý břicho, jak to je v pohodě. To nemusím stahovat už. A že jsi vysoký. Ty jsi měla strašný strach, viď? Jo, já jsem totiž měla samý malý kluky. Malý kluky jsi měla? V minulosti. Tak to je v pohodě, já jsem vysoký. Jak ti to chutnalo, jak bys to zhodnotila? Chuťově to bylo v pohodě. Ty moučkový byly jako celkově lepší, protože to nemělo tu konzistenci toho sušeného brouka. Ty bílý jako chuťově byly taky dobrý. Ta bílá čokoláda, ale jakože je to jogurt, super. Je jako to fakt dobrý. Do jogurtu to dát ještě, nebo prostě dát to na palačinky, nebo prostě víš něco. No ten pocit, že je v tom jako cvrček v celku. Tam jde o psychiku podle mě, tam jde o psychiku, stejně jako jsou vegani, kteří nemůžou sníst maso, než by jim třeba nechutnalo. Ale to, že to je prostě ze zvířete, který mají rádi, tak to jakoby chápu tady tohle. Ale je to dobrý. Kdybych to neodsucal a nekoukal se do očí tomu, ale je to o psychice, jako dřív. Dřív jsme lovili zvířata a jedli jsme, jo? Takže podle mě, kdybych měl jako hlad, tak sežeru daleko horší věci než tohle. Že to není jako vůbec špatný, že to není vůbec hrozný, jenom prostě je to o té psychice. Je to o psychice. Takže pokud byste si to chtěli vyzkoušet, Antistrikon otevřelo shop v České republice, na Slovensku samozřejmě. Mě chutnaly všechny, ale nejvíc mě chutnaly v bílé čokoládě, pak v té hořké čokoládě a pak ty bez toho. Ty bych si dával nejčastěji do jogurtu. Tyhle, jako jsem schopný si představit všechny do jogurtu, ale tyhle bych si dával jako snack normálně ke streamu. Je tady vedro v tom studiu, takže ono se to lepí docela, ta čokoláda. To mi docela vadí, ale to je prostě problém tady studia, že tady, když máš zaplay PlayStation kompa, tak je tady 40 stupňů, takže to jako to tam může. Takže nejvíc mi chutnaly, ano, to má datum spotřeby, 2020. Pak se zase začnou rozkládat a začnou smrdět. Takový koronér. Takže pokud byste chtěli objednat si, dole první odkaz v popisku, doražte určitě, máme tam i Instagramy, mám tam Twitch, každý den streamu na Twitchi, teď hrajeme tady na YouTube Death Stranding, což určitě víte, tak určitě koukněte i na Death Stranding, hraju to převážně s Terkou, teďka samozřejmě týden nebudu hrát s Terkou, ale pak samozřejmě to nedohraju bez tebe určitě. Takže určitě se mrkněte a pokud si něco koupíte, určitě to vyzkoušete, je to hodně zajímavý a je to hlavně zdravý, proteiny jsou důležitý, myslíte na to, co jíte, protože jste to, co jíte, takže jste cvrčci nebo budete cvrčci, kteří jsou samozřejmě daleko zdravější než vy, protože žerete mekáče a McDonaldy. A teď žaloba z mekáče, víš co. Taky si občas zajdu do mekáče a dám si Grander Texas menu, jednou měsíčně. Počkat, Grander Texas není z mekáče? Ne, z KFCčka. Říkám mekáč nebo KFC, z KFCčka. Řekl jsi z mekáče nebo McDonaldu. Aha, tak nebo KFCčka, omlouvám se. Díku za úpravu. Terka mě strašně ráda upravila, to je strašně super pocit. Ne, to já jsem rád. Většinou teda, když mluvím anglicky. No, každopádně. Při nákupu zadejte kód Arizobak, dostanete 10% slevu. Mají zdarma i dopravu teďkon, je to za pár stovek, tak určitě něco nakupte. A my se uvidíme u dalšího videa, pokud se vám video líbilo, určitě nám to napište do komentářů. A uvidíme se zase. Ahoj!